Krásný dobrý večer přeji vám všem divákům televize Barrandov. Jsem rád, že jste si nás pustili, protože právě začíná další díl našeho pořadu Můžu dál. A jak vidíte, dárku je dneska hodně, tak jsem si tady na vesnici. Tak jsem si na vesnici půjčil Kárku. A vždycky, když říkám nějaké nej u naší další návštěvy, počkejte, já musím uhnout, protože jde auto. Ne, zastavilo, je to dobrý. Dneska tu máme jedno nej, a to je teda velký rekord, protože navštívím bezkonkurenčně zatím nejstaršího hosta, u kterého jsme kdy byli. Představte si, že 31. března mu bylo rovných 90 let. Tak se nechte překvapit. No, můžeme dál? Krásný, jak tady máte důchodce v důchodkách. Ano. Jak jinak, no v těch se chodí nejlíp. To je strašně skvělý, tyhle papuše. Já je mám na chalupě taky. Když jsou Vánoce, tak upeču pečivo a takových 15, 18, 20. 20 druhů pečiva? Druhů pečiva. My jsme dostali k Vánocům vždycky poukázku, dostaneš kabát, protože právě neměl peníze a tady dostaneš něco. A ještě vám prozradím, že nás dneska bude hostit vesnička, která se jmenuje Kamberg. Tak, já myslím, že jsme tu správně. Romantická brána a za ní velká filmová, televizní a divadelní hvězda. Mistře, můžu dál? Safraporte. Propoč to, ne? Hezký dobrý den. Hollywoodská hvězda je tady, já vás zdravím. Pojďte se ukázat televizním divákům, dámy a pánové. Legenda českého divadla, filmu, televize, všeho, umění, života. Ano. Lubomír Kostelka. Lubinku, sundejte si ty brýle, takhle jste jako hvězda. Je to on. A je to on. S těmahle těma modrýma očima, ale to na ty ženský platí. Jo. Musíte mi držet. No to víte, v 90 už budu padat taky. Lubinku, hele, já vám vezu dárky, čili možná, já to vemu tohle. Takhle na to. No jistě, hele, možná zacouvejte a já se pokusím trefit. Možná jděte první, ať vás nepřejedu. Tak pojďte. Tak. Můžem dál? Můžem. Lubinku, tak já vám rovnou předám dárky. Já si vzpomínám, že když jsme tady točili před časem, tak vám rupla žárovka. A vy jste říkal, že vám neustále rupou žárovky a že jich máte málo. Rupou. Tak tohle je první dárek. Žárovky a jsou to vaše oblíbené stovky. No to se... Na to jsem opravdu teda a potom já jsem zjistil, že jo. A tohle to je vaše života dárná medicína. Minule jsem zjistil, jak se člověk dožije ve zdraví ty devadesátky, tak jsme vám přinesli něco dobrýho. Děkuju moc. Jak se máte? Bezvadně. Zvládnul jste všechny ty oslavy devadesáti? Ano, zvládnul jsem absolutně všechny oslavy. Tak to je úžasný. Víte, kolik jich bylo? Kolik? Sedm. Sedm oslav jste ano, měl? Tři neděle, přesně. Ježiši Kriste, kolik ano, jste toho vypili? Dost. Lubinku, já vám odlečím. To se neměl říkat, tady, protože syn je lékařem, rozumíte? A no to mu ještě velmi renomovaným lékařem. A pozor, toho velmi renomovaného lékaře vy dneska poznáte. Syn Lubina Kostelky, přední, ne český, evropský, kardiochirurg. Takže já mám dneska výhodu, že když mě tady klepne, tak jsem v klidu. Co? A navíc to bude v krásném prostředí. Lubinku, kde to jsme? Já už jsem prozradil, že tohle je Kamberg, váš dvorek. Můj dvorek. Prozraďte něco o této kouzelní chaloupce. Moje chaloupka. Jak dlouho tady jste? Já dřív jsem si myslel a mám vás spojenýho s Brnem, s Moravou, čili jak dlouho už jste jakoby takhle středočech? Tady jsem 45 let. 45 let jste tady doma. Ale dané. Když jsem přišel, tak toto tady všecko nebylo. Aha. Byla střecha, která byla velmi vadná. Aha. Takže všechno zhnilo. Okna, dveře, stropy, podlahy, všechno. Takže musel jsem udělat všecko. Dal jsem bráchu, který byl stavitelem, a kterou celou tu obytnou část udělal se mnou. Já mu vždycky všecko namíchal, udělal, rozumíte, on přišel jako supermajster, rozumíte, a hned to všecko tahal a ten prostě bezvadný. Ale Lubinku, jak jste přišel na tohleto místo, vy, Moravák, a najednou Kamberg, jako to stojel kolem a viděl hezkou chaloupku, nebo jste tady měl nějakou babu, přiznejte, jako, jak to bylo, jak jste přišel na Kamberg? Abych řekl pravdu, tak paní, slyšně jsem...
měl rád, no rád, víte, to rád jsem se s nima bavil. Ježišmarja. Všechno prostě prima. A tady nešlo o žádnou slečnu ani paní. Tady šlo o to, že já jsem chtěl mít svůj selský barák. Jo. Protože jsem bydlel v chalupce, takový to nebyla chalupka, to byla chata. Ještě se svojí švagrovou, rozumíte, čili jsme se střídali a všecko to, kde bylo ono. A říkala mě jedna z, prostě tam z té rodiny, říkala, tady je jeden dům, velmi opuštěný, špatný, prostě, ale musím říct, hrůzný. No já přišel, když jsem říkal, koho to je, no toho tak z vedlejší vesnice, mě sem přitáhli. A teď to ukazovali, jsem říkal, no to ruina. No ne, říkal, to je katastrofa, že brácha, nejenom, že byl jako velice dobrý stavitel, ale on byl taky ty, co dělají, rozumíte, odhady jako těch nemovitostí. Jo, takhle, jasně. Čili hned viděl, že z toho něco bude. Čili já jsem říkal, se musím poradit s bráchou, říkal, ty přijedce. Je to tady zajímavý, tam dole je řeka Blanice. A tam může mrknout rovnou, Lubinku. Ano, tam je řeka Blanice a prostě on byl velkým rybářem. Takže se mu to taky zalíbilo. To bez debaty, ale bez debaty, prostě musíš koupit. Aha. Víte, za kolik se to prodávalo? No to mě zajímavé. Čili to byl rok před 45 lety, kolik? 72. Ano. Kolik tohle mohlo stát? 8 000. No, o to jsme právě přeli, tady se sousedem, že za 8 000. Fakt jo? Jo, že já přišel, takový tichý, chudobný herec, rozumíte, a viděl jsem, že to má být o těch 8 000, rozumíte. A musím je takhle podlojit, no, a řekl, nejstavý herec, to jsem si netroufal říct, ne, já jen tak možná někomu jsem podobnej, nebo tenhle. A řekl jsem, že jsem, a on hned řekl 25. A bráška, rozumíte, ten, když viděl tu řeku, tak taková senzace ho chytla, že řekl, ať je to, jak je to. No, když se otevřeli dveře, tak všecko zhnili, všecko. Střecha děravá a bylo to katastrofa. Ale byl to vizionář a viděl, že se to všechno bude dát opravit, že? Ano, on viděl úplně přesně, on to napřed to dal na papír všecko, rozumíte. Či když zesnul, tak já jsem mohl pokračovat dál podle toho papíru. Protože to připravil. A to jsem dělal. Děti, tohle toto. Dobře jste udělal. To je můj vítězný obrov. ale hlavně já ta atmosféra. Já jsem chtěl dát na to opravdu takovou nějakou prostě jako celu jiné, ale ze dřeva jako z dubovýho, rozumíte. Tam mám totiž na svým hrobě, tam mám takovýhle prostě cedula jako rodina Kostelková, rozumíte? Tak tady byl, to je vítězný oblouk herce LK. Třeba to tam jednou bude. Lubinko, ale já se koukám, vy tady štípete dřevo všechno, to mi neříkejte, že v těch 90 se tady postaráte o takovýhle stavení, že posekáte, zatopíte, uvaříte. No. Jak je to? Mám dva sousedy, kteří mě opravdu velmi pomáhají, ale velmi. Jinak jsem ještě synek, který si dovede uvařit, který dovede prát, který dovede žehlit. Prostě úplně všecko. Tuhle košili jste si takhle krásně žehlil sám? Ano. Ale jestli si zoufáte, že je vám 70 nebo 80 a už nemůžete, ale je krásný, jak tady máte důchodce v důchodkách. Ano. Jak jinak? No v těch se chodí nejlíp. To je strašně skvělý, tyhle papuče. Já je mám na chalupě taky. Bravo. Lubinko, a musím teda říct, že tenhle ten výhled, to je nádhera. To vám musí dodávat energii do života. Jsou tam opravdu ryby? Jsou tam ryby. Fakt jo? Jo. A ještě mi řekněte, že když je hezky, tak si tam hupnete zaplavat. No tady ani ne, protože je tam bahno. Jo, jasně. Tak hele, tady odtud 10 minut mám přesně k tomu rybníku, který protéká. Ta řeka Blanice. Ano. A to bylo vyhrabané, jako to bahno všecko. Takže tam je skočit. A nikdo tam není. Tak maximálně 3-4 lidi. Hele, mně se líbí, dneska budeme vzdělávací pořad. Milí diváci, pokud zkuhráte, že už stárnete, špatně chodíte, všechno. Tady máte 90-letýho gentlemana, který si i tu košili vyžehl sám. Lubinku, můžeme mrknout dovnitř do stavení? Já prozradím, že dorazí syn a dorazí exkluzivní host, na kterého se strašně těším, protože
To je modla. Vláďa. No, ale neřekneme jaký. Vláďa Kerner. To už to víte, no. My jdem dovnitř a vy se připravte. Můžem dál s Lubinem Kostelkou. Jdem na to. Tak pojďte dál, pane Cibulko. Dobrý den. Dobrý Ovšem, den. Jak jsem říkal tenkrát, když jsem tady byl první, Lubinku, tohle to je pro mě... To je pohádková místnost. No, mně to přijde, jak kdyby to na Barandově postavili takovou jako až skoro kýčovitý, jak je to hezký. A vy ještě necítíte, jak tady sálá z té pece to nádherný teplo. Já vám něco řeknu. Ano. I trošičku mám takový dojem, že přeháníte. Vůbec ne, vůbec ne. Lubinku, tak tohle, to je vaše lože, tohle? Ono to je moje lože. Tady spínkáte. Velice rád spává. Aha. No a kolik toho tak naspíte? Přes den si schrupnete občas, nebo jak to máte? Ne, schrupnu si samozřejmě v noci. Jo, jasně. Ale spíš k ránu. Jo, takhle. No ano, protože nějak já nevím, co tam na mě přišlo. Ano. Že v noci mám velkou čilost, ale spánek žádný. A co děláte po nocích? Čtete, koukáte na televizi, nebo? Ne, nekoukám se na televizi. Do stropu. A tak po 90. Ježišmarja. Tak... Televize je tady. Co sledujete, když je v televizi? No, já vím, že vy jste sportovní nadšenec. Jsem nadšenec. Co nejradši? Fotbal, hokej? Volejbal. A tenis absolutní jednička. Ano. Ale absolutní jednička. No a fotbal a hokej mám rád, ale když je dobrý, bohužel ten fotbal takový, no, trošičku je takový, no, chcíploučky, řekněme si to rovno. Co politika? Sledujete ještě tak jako, co se děje v politice, kdo s kým, co premiér, co novýho? Fakt jo? Teď jste se trefil. Počkejte, až se na to už nevybodnete v 90 letech, když vás klepne z toho. Pro mě politika a věci, které opravdu jako splývají s obchodem a se životem, rozumím, velmi to sledují. Sledují kurzy, sledují prostě ekonomika, kde se hejbá, v kterým části světa. No. To mě to zajímá. Prostě. Fakt jo. A... Jako kdy je levnější euro, abyste nakoupili. Přece to zajímá. Co česká politická situace. Vy už si můžete dovolit i prostě nadávat, Lubinku. Pane Cibulko, když to bylo ještě za komunistů, tak já jsem poslouchal Hlas Ameriky, jasně. Svobodnou Evropu, a příští den jsem si koupil Rudý právo a to jsem celý přečet. Pak jsem z toho udělal prostě takový myšmaš a řekl jsem, ta budoucnost bude asi taková. A ona byla. To je ekonomický komentátor. Na mou duši. Co vaříte, Lubinku? Co vaříte, Lubinku? Co vařím? Abych řekl, dneska moc ne. A vy si opravdu sám uvaříte, nebo já vám vozí, a nebo vám vozí v obědy nějaký dobrý, nebo jak to máte zařízeno? Je, že by tady nebyla nějaká, že by tady ve vesnici nebyly nějaký baby, který by se předháněli, že vám upečou, co? Byli, jo, chtějí mě tady pístat, já si to udělám raději sám. Opravdu? No, ano, má rád táče, rozumíte, kam dám normálně meruňky nebo švestky, ale ty třeba i ty, víte, co jsou ve sklenicích. Jo, takhle. No, všecko, alebo koláčky. A když jsou Vánoce, no tak upečuju pečivo a takových 15, 18, 20, 20... Druhů pečiva? Druhů pečiva. Neuvěřitelný. Lubinku, pojďte se posadit, nebo mě tady z toho švihne. Tohle to je vaše místečko? Ano, to je moje absolutní místečko. Tohle to se mi líbí, milí diváci. Vy víte, takže že samozřejmě... to bylo vždycky. Jo? Tam seděl otec, tady seděla maminka, tu seděl můj brácha a já tady, proti boku. Jsme tady a vy teď uvidíte jednu ryze praktickou věc, to se mi strašně zalíbilo. My samozřejmě přetáčíme, můžu dál a podle léků, který Lubinek bere, že v 90 už má nějakou tu tabletu, vidíte, že je neděle. A podle toho, kolik je tady tablet, ještě nebylo poledne. Lubinku, za půl hodiny berete prášky. Kolik je? Půl. Po 12. Já vám to připomenu. Já to beru až v jednu hodinu, prosím, jo, takhle, on je časový posun, to je pravda. Ano. On je vlastně letní čas. Ale no. Beru to prostě v jednu hodinu. Ta atmosféra, co ty obrázky, Lubinku, tady máte nějaký takový nádherný, hezký obrázky, to je pěkný. Když to byl Ladě Menšíka kamarád, který to dělal, myslím, že to je na skle malovaný. Ano, ano. Lubinku, my jsme se bavili před chvílí o té politice, jakože už vás nic nemůže rozházet, ale mě fascinuje to. Vy jste se narodil v roce 1927. Vy jste opravdu zažil všechny režimy, všechny prezidenty a pozor, a to já vám prásknu na Lubinka, on se setkal, což mě úplně hlava nebere, s Tomášem Garrigue Masarykem. Ah. To je fascinující. Ano. Jak k tomu došlo, pro Boha? Kdy to bylo? Jak, no tak jak tatíček Masaryk jel na Slovensko, no. Tam měl ten svůj zámeček
a jel tou takzvanou císařskou cestou. To ani nevíte, kde to je. To jsou ty hlavní silnice, které byly jako za té první republiky. No a lidé mu slavili jako takový, jako že ho vítají, rozumíte, z těch různých vesniček, kterýma projížděl. No a to se stalo právě v Lulči u Vyškova, že mu postavili obrovskou slavobránu. No a teď se tam zhromáždil velký dav prostě těch občanů. No a já jsem byl 3měsíční děťátko a maminka tam šla taky, pač tam šla celá rodina, rozumíte, se podívat. No tak říkali, tak jděte dopředu samozřejmě s tím dítětem. No, tatíček Masaryk vystoupil a říká, děkuji vám, někomu dal ruku, rozumíte, potřepal a šel 2 kroky dál a tam jsem byl já, rozumíte, v náručí ty maminky. Prý mě takhle lehoulince rukama přijal tvář. A babička, ta říkala, ty jsi 2krát normálně pokřtěný. Jednou v kostele a po druhý od tatíčka Masaryka. A já mám takovej dojem, že něco na tom pravdy je. Jo? Jo. Takže dá se říct, když člověk jakoby rekapituluje, že přes všechny samozřejmě průšvihy, které určitě přišly, že jste měl v životě štěstí? Ano. Že jste fakt pohlazený od tatíčka Masaryka? Na některé věci jsem měl ohromný štěstí a na některé věci velký neštěstí. A tak už to v životě chodí. Tak už to v životě chodí. Ale dobrý den. Dobrý den. Přicházejí další hosté. Já vás zdravím. Hostelka, těší mě. To je... Jo, pozor. To je můj synáček. To je ten synáček. A já jsem byl, ježiš, pane profesore, to si snad i stoupnu, ale já jsem říkal, prosím vás, pane profesore, já vím, že vy dodržujete tatínku v pitný režim a musím vám říct, že od chvíle, kdy jsme přišli, tatínek nepil. Musím vám to na něj prásknout. Já to jdu hned napravit. Prášky si ráno vzal. To jsem taky kontroloval. Jo. Hned se vrátím. Ještě, pane chvíličku. Profesore, jestli můžu takovouhle kapacitu, Lubinku, to se možná málo ví, ale ještě než se vrátí s tím pivem. Vy jste na svýho syna, a to mě se strašně líbí, neskutečně pyšnej. Je to tak? Jsem pyšnej. Že jo? Jsem pyšnej, protože... Ježíš, děkuji. Ten jeho způsob života byl opravdu takový, jaký jsem si přál. Když byl malý, byl velmi živý, a když šel do školy normálně, tak měl jednu jedinou vizi. Být první. To není úplně pravda, tak ale... do gymnázia, nemlich to sami, být první. A tam to bylo prostě, bych řekl, upečeno. Jen ho nechte, pane profesor, pojďte, přijde, jak je na vás přijdeme, tatínek přijdeme k těm korektivům. Tak když jsem přišel do první třídy, nebyl jsem první, zpívala se tam píseň Rudá řeka, neznal ani slovo, takže jsem se strašně styděl. Ale mě škola vůbec nebrala. Já byl velmi špatný student a našel jsem si náhradní aktivitu ve škole. To znamená, že jsem pomáhal svému školníkovi. To byl pan Dusbaba a pan Dusbaba mě nechal zatápět. Pan Dusbaba. Jsme dělali veškerý sběr, co byl od papíru až po byliny. Stříleli jsme holuby, který znečišťovali střechu a okolí školy. Jezdil jsem s ním opravovat okna, která jsem sám rozbíjel. A honil jsem s ním úchylný exhibicionisty kolem školy. Tak jsem absolvoval 9letku. Krom toho jsem velmi intenzivně sportoval. A neznal jsem, když jsem přišel do gymnázia, vůbec nic. To znamená, při té rekapitulaci v prvním ročníku jsem zjistil, že jsem absolutně nejhloupější ze všech a začal jsem se učit. A učil jsem se tak, že jsem byl nejlepší ze všech, to bylo jenom z té hamby. Jasně. A to pak začíná ta éra toho učení a těch dobrých známek. Tam začíná mít tatínek pravdu už. Tam, ale je tam, ten, je tam ten gap do těch 16 let, kde skutečně to nebylo tak, jak se to líčí. Nebyl jsem ani ničím nadán, krom teda sportem, to ano. A pak jsem teda absolvoval velmi dobře gymnázium, musím říct, že velmi výborně. To mi dalo určitý mustek odrazový udělat velmi dobře zkoušky na medicínu, který jsem udělal nejlíp za 10 let, co mi říkali, proto mě vzali jinak by mě nevzali my měli katastrofální politický profil. Tatínek nebyl nikdy někde organizovaná, maminka taky ne, čili já neměl vůbec žádné to politické zázemí. Pane profesore, než začnete vyprávět dál, pro ty, kteří nevědí, já musím říct, oni si řeknou nějaký doktor. Pan profesor je jeden z předních, ne českých, ale evropských, protože my jsme hledali složitě termín, aby pan profesor přijel z Lipska.
kde pracuje na klinice. A je to vlastně, jak říkáme, šamánkův žák. A je to jeden z předních evropských kardiochirurgů dětských. To znamená, že velmi laicky řečeno vyměňuje dětem nový srdíčka, tak, což teda pro mě je naprosto fascinující. Vrozených srdečních vad jsem ze školy pana profesora Šamánka, i když to musíme ujít na pravou míru. Pan profesor Šamánek je vizionář. Ten celý centrum založil, pak je geniální manažer, protože nabral zcela výjimečné osobnosti, které vycvičil ve světě a proto mohl to centrum založit. Ovšem žákem skutečným chirurgickým jsem pana profesora Hučína, který mu udělal celou tu chirurgickou stránku. A musíme říct, že pan profesor Šamánek nikdy nikoho neoperoval a strašně nerad chodil na sál, protože se mu tam dělalo špatně. On viděl až ty výsledky a jeho nehynoucí sláva a chvála je, že vymyslel ten koncept. A to je nejdůležitější. A hned druhá, že našel schopný lidi. Ale jak je na vás ten táta pyšnej, to se mi moc líbí. Že jo? No ale to mě přitom tlouk, to nikdy neřekl. On říkal, že byla mezi námi harmonie, to nebyla. Některý tah byl takový, bych řekl, skoro normální. Druhý tah byl lehce nenormální. A třetí tah byl absolutně nenormální. A stál tam Vítek Olmer, který měl hrát Martinice. A Lubin říkal, že ty vypadáš jak Škětka od Prašné brány. Ale vy jste opravdu ten, který tam má to malý dětský tělíčko, ty nástroje a rýpe se v tom srdíčku, který... A kolik toho? Já vím, že to je asi jako hloupá lidská otázka. Já vás mám rád, neříkejte rýpe. Pro mě je to tak fascinující, já vím, ale kolik těch, čili vyměňujete srdíčka, spravujete dětský srdíčka, do kolika dětských srdíček se, já nevím, týdně, měsíčně kouknete? Protože pro mě je to něco... Týdně v průměru 7. To je úplně. Dělám to 30 let, jsem někdy na 10 000. To je další věc. Posunuli jsme, což bylo trošku oddílné od Prahy, tu operativu do prvního roku. Čím dříve je to děcko odoperované, tím má potom lepší kvalitu života do budoucna. O to nám jde. Protože dříve se taky dělali ve dvou krocích ty operace, přípravná a potom ta korektivní. To jsme úplně jaksi změnili s tím, že operujeme děti. Já mám dítě opravdu od 0 hodin, protože jde třeba ze stolu, kde maminka rodí na sále a na sále jednom a to dítě jde na sál druhý. Jako rovnou na operaci? Jo, rovnou na operaci. To je výjimečné, ale je to. Nebo rodí maminka v Lipsku na gynekologii porodnictví a dítě k nám převezou během hodiny a operujeme ho. To všechno je možný, to je u kritických vad a do toho jednoho roku věku operujeme 66% pacientů. Důležitý je říct, že operujeme s úspěšností 99%. Lubinku, po kom to má? Já nevím, abych řekl pravdu. Že by to měl po mně takovou pečlivost, rozumíte, tak úděsnou pečlivost, s jakou opravdu dělat děti, tak takovou já jsem neměl. Já vám to vysvětlím jinak, jestli mohu vskočit. Ježíš, samozřejmě, proto jsme tady návštěvili. Já jsem přeci z Městka. Já jsem z Městka, protože tatínek je bohem a od toho mám odvahu bohému určitou a maminka byla kantorka. O to je zodpovědnost, struktura, řád, plán. A když člověk dokáže mísit tyhle ty dvě věci, to znamená, já říkám, já jsem kontrolovaně odvážný. Znám kolegy, kteří jsou jenom odvážní, anebo jedni jsou bojácní a to není právě to ono, ale ten progres je právě v tomhletom, řekněme, smíšeným přístupu, že se nebojím nových věcí, ale mám je od té mámy kontrolovat, jako tam až můžeš a tam už jdeš na ten kelich a nechoď tam. A tohle to je výborný blend, to je výborná směska. Pane profesore, já si snad až přeju, aby během toho dnešního natáčení jsem dostal minimálně aspoň infarkt. To ne, protože když ne, tady... to nedělám, to neumím. Jak to? Ale, už taky nejsem dítě. Musíte být vrozený, já ty vrozený srdeční vady. A to už si nic neudělám. Pán Bábu to nějakým způsobem mu to nevíde, udělá chybu, ale jen si, že vy jste, tak masáce, že nad tím pánem Bohem. Vy tam jdete, toho pacienta napojíte na oběh, otevřete ten hrudník, zastavíte srdce, rozstříháte to na prvočlánky někdy, teďka to celý sešijete a teďka začne to srdce, když dostane tu krev, tak začne pomalinku se probouzet, začne se pomalinku stahovat. No takhle vy ho odpojíte u té mašiny, pak víte, že je opravdu v pořádku, před toho hned kontrolujeme, pošlete ho třeba po takový velký operaci za 10 dnů domů. A pak přijde 10leté dítě s rodičem a řeknu vám, pane profesore, no to mi píšou. Žije díky tomu, že jste... No, tak. To my říkáme, že to je opravdu denní. To je denodenně. Když uděláte 10 000, tak samozřejmě v Německu jsem udělal 7. Ten zbytek je na tu moji kariéru předtím. Tak chodí a je to
já jsem citlivý člověk, takže je to emotivní. Ale jak je na vás ten táta pyšnej, to se mi moc líbí. Že jo, že jo. No ale to mě přitom tlouk, to nikdy neřekl. On říkal, že byla mezi námi harmonie, to nebyla, byly to asi dvě jenom scény, kdy jsem jednou jel do Smilovej hor, tady s Chlumákovou Marunou a s Ančou Kříženeckou a dojeli jsme. To jsou nějaký současní? Jo, jsou. To jsou nějaký 60. Oni už jsou, ano. Oni už jsou, ano. Byli lehce starší a mě se líbilo, tak se líbilo jim. Jeli jsme do Smilovej hor, 25 kilometrů, krásná pouť a já píchnul. Samozřejmě oni odjeli, veďte kolo a uvidíte 25 kilometrů, jak to dlouho trvá, ještě z kopce do kopce konec. Jdete maximálně za hodinu 4 kilometry, čili 6 hodin, nevím kolik. Oni byli tak zlí, že se nezajeli, aby řekli, že jsem měl defekt a nechali tu teda tatínka v té nevědomosti, kde jsem, co se nikdy nestalo. Ano. No, tak když už jsem byl 5 kilometrů... Co jsem měl Praga Baby? Ne, to je zase jiný příběh. To je jiný příběh. Dá ho tam taky. Lubinku, dneska máte externí paměť, je to dobrý. Ne, já to nechci škákat. Já to zkrátím, trvalo to hodně dlouho. Vysali spojku, což byli příbuzní, kteří jeli autem, ale nechtěli mě naložit. A hlásili mu, že jsem píchnul, že jdu, že jsem zdravej, že jsem nezraněnej. Stál tamhle, když se otevřou vrata, mě bylo stál v takových adamkách, se tomu říkalo. Mě bylo divný, že stojí tak rovně. No on měl za zády, měl násadu na smeták, naštěstí na smeták, kterou mě okamžitě přerazil, protože kdyby měl násadu na lopatu, tak bych byl dneska jako Stephen Hawking. Tak bych ovládal všechno jenom pohybem tváře. A je to tady. Pane doktore... To se stává. No ne, to se běžně, samozřejmě. Tak, představte si 10 hodin. A další dáme krátký střih, co bylo takovýhle výstup, a to jsem teda nedostal, když jsem jel zkoumat, bylo mi asi 15, rozdíl v anatomii české a německé dívky, protože tady ve Smršťově byl tábor, kde jezdí německé dívky, jak byli zvyklí na to FKK, tak seděli i do půl těla u ohně, což jsem nejdřív nechápal, ale tak mě to tam samozřejmě lákalo. Už jste studoval medicínu prakticky. To vlastně to byl takový první průzkum, byla to první studie. No taky jsme se tam nějak zapovídali, nevině, co byste dělal u ohně, když tam jsou všichni lidi, ale tatínek přijel, bylo asi tak 10:30 a přijel s panem Pousteckým. Pan Poustecký, to je už nový soused, byl náš letitý soused. Mimořádná věc, to byl major, nebo my si myslíme, že to mohl být ještě vyšší šarže tajné služby, předělal promítače na sovětském velvyslanectví. Promítali jim tam ty nejhorší, já si myslím, pornografické snímky, které existovaly tu dobu, a to byl náš soused. Jeho dalším hobbykom i promítání, to je pravda, bylo, že měl vůz Praga Piccolo z roku 32 leasingu. Dělal dědovi řidiče, celou dobu se dáda nikdy neřídil kvůli konzumaci alkoholu, tak měl vždycky řidiče. A platil mu za kilometr 3 tuzexové bony, protože děda nepochopil, že tuzexový bon není krát něco, ale on to bral jedna ku jedný. A protože jich měl hodně z toho východního Německa, tak je tak rozhazoval, protože mu to připadlo jako tištěný peníze, ne jako skutečný peníze. My jsme dostali k Vánocům vždycky poukázku, dostaneš kabát, protože právě neměl peníze a tady dostaneš něco. Tak bylo, no, nebylo to vždycky, ale některé Vánoce to bylo. A ten dostával 3 za kilometr, protože ho tady vozil dokola. No a ten právě přijel, do toho Smršťova si ho vzal a teďka to auto bylo skutečně vycizelované. Bylo opravdu nádherný. Praga Piccolo 32. A on vzal to kolo, teďka ho takhle vzepřel, jako udělal prostě jako, řekněme, jako železný hod a jo. To kolo přistálo na té zahrádce té Praga Piccolo a tam jsem viděl, jak ten generál major prostě už táhá tu zbraň, kterou určitě měl u sebe, že ho na místě zabije. Protože tohle autu nikdo neudělal a už nikdy pro mě pan Poustecký nejel, když bych byl jako scháněn, protože věděl, že si nenechá rozbíjet auto. Ale se mnou jezdil stále. Ano, ale jako pátrací akce pro mě nebyla už nikdy. A byly tyhle. Pak mě fackoval u slabikáře, že já špatně jsem to máma, maso, špatně. On neměl vůbec žádnou trpělivost. Maminka taky ne, kantorka, tak mě přehrála ping, to jsem jí dostal, že jo, zprava, zleva. Tak řekla, tak takhle ne, co z něho bude. Vohluch jsem, trošku blbě slyším, že to byly facky jak hrom. No. On to chtěl rychle. On říká teďka, že je všecko ideální. Ne. Ano, ono se to tak jako urovnalo mezi námi. Ale pan profesor má dobrou paměť a pane profesore, ani nevíte, jak jsem rád, že jste si udělal čas a přijel, protože to by ten náš dokument nebyl kompletní. Já teda jsem si říkal, že Lubinek je hodně upovídaný. A říkal jsem si, že to by se musel najít nějaký ještě upovídanější člověk, který by ho utěšil. Dámy a pánové, my lidi vás je našli, jsme ho upovídanější než Kostelka, je Kostelka mladší.
No a my v dnešním Můžu dál zajdeme na další pro mě naprosto magické místo tady u vás, a to do Konírny. Vy víte, o čem mluvím, a vy se máte na co těšit. Tohle je ta vaše slavná konírna. Já jsem čekal, že tady budou někde jako stát koně. Tohle to je zabydlená, útulná, řekl bych, společenská místnost. Pane Cibulko, tak tomu bylo. Jo? Tady dva koně, tam dvě krávy, tady koza. To ještě pamatujete? Ne, nepamatuju, ale říkali mě to, že to tak bylo. Pojďte klidně dovnitř, jo, ukažte nám to, no jistě. Samozřejmě. Ať ti diváci vidí, že tady plápolá krpná. A, tak to je prostě, to je moje velká radost. Nádhera, útulno. Kdy tady trávíte čas? Sem si jdete sednout a rozjímáte pod těmito dvěma obrazy? Ne, to se dávám tady, představte ano. si. A říkám, Rajičku, já jsem v pruseru, co ty na to? A Láďa, nekecám ani slovo. Když se na něj dívá, opravdu dívá z očí do očí, tak lehce tou pusinkou normálně mele. A já tuším, co by mě asi řekl. Co by asi tak řekl? To jsi mě říkal mockrát. A vydal jsi z toho vždycky naprosto bez nějakého bruseru. Zkus to za novou, tak je to bylo. Lubinko, a jak vznikly tyhle ty dva obrazy? To je z nějakého filmu, nebo to jste si nechali namalovat? Ne. Protože Vladimír Menšík, Lubin Kostelka, kdo to maloval, při jaké příležitosti? To začínalo tím, že já jsem dělal televizi a já jsem dělal hraběte, který ho navštívil císař pán, rozumíte? A já jsem chtěl s ním mluvit a s ním se tak by řekl, no, opravdu jako zbratřit trošku. Protože přišel na ten můj zámek. No a já jsem měl na obraze takhle velkým, jako je tohleto. Ano. Ale držel jsem za pače si Turka. No a já jsem říkal, ten obraz je tak senzační, že já ho kupuju bez debaty. A televize mi řekla, ano, napřed, jo, všecko, dobrý. No a když končil film, jsem říkal, tak co s tím obrazem? A říkali, bohužel my tam musíme to evidovat a musíme to prostě jako udělat trošku tenhle, ale budeme na vás myslet. Mysleli na mě Pendrek, takže já jsem volal tomu malíři a říkám, hele, mohl by se mě namalovat, ale třeba jinak. Ujejte, jak chceš, podívejte se tam vzadu. Ano. To je on, ten malíř, u toho koně. To prostě se začít. No a k tomu vzniknul i pan Menší? Ne, ten obraz mě začal dělat a já jsem se v noci probudil a říkám, Jezus Maria, přece tam nebudu viset sám. A hned ráno jsem mu volal a říkám, co kdybys udělal Menšíka, přesně ve stejné velikosti, ale Menšíka. On udělal Menšíka jako takového nějakého soudce, který má paruku trošku posazenou bokem, já taky. Rozumíte, čili je to jasný, že hrajeme figury. A on se to vydařil. Já myslím, že se můžeme posadit. Kostelkové, pane profesore, Lubinku, vy do svého křesílka. Já to tady musím zorganizovat. Oheň plápolá. Lubinek do svého křesla. Organizace. Pane profesore, pojďte pod obrazy. Bez debaty. Tak. Krásný. Lubinku, mimochodem, já se dívám za tím krbem, ty schody. To vede kam? Tam vy spíte nahoře, nebo ne? Ne, tam je obyčejná půda. Aha. Půda. A kde máte teda ložnici? Tu máte někde vedle, jak jsme byli? Ano, tu mám vzadu. A tam, jak jsme byli v té místnosti, tak ještě přes jeden pokojíček takovej vzadu. Nádhera. Lubinku, tohle to je krásný místo na téma, který by mi neodpustili naši diváci, kdybych se na něj nezeptal. Vladimír Menšík. Vy jste říkal, že tady si s ním tak jako povídáte, rozprávíte. Už je to opravdu hodně dlouho, co tady s náma není, ale chybí vám? Moc chybí mě, Láďa, mě chybí. Protože to byla velmi zvláštní taková konstelace mě a jeho. Bylo nám velmi dobře, jsme spolu seděli, kecali, pěli, rozumíte, a pak jsme třeba někam šli ještě něco udělat. Za děvčaty, řekni. Ano. Výborně, děkuji ti, synku, zlostej. No a Láďuška, můj zlatý, nebyl jenom pijan a takovej prostě, bych řekl, skoro až drbán. Ne. On byl velmi čistotný, Láďa. On byl velmi
bych řekl, takovej na rodinu a na všecko normálně chtěl mít, aby to bylo všecko pod jeho dozorem, všecko prima. A Ladíček měl rád strašně společnost a jeho drogou, absolutní drogou jeho, byl smích a smích a smích. No a jak to vypadalo, Lubinku, když jste na konci těch 50. v 60. letech vyrazili někam na tah, hezky česky řečeno, jak dlouho to trvalo a jak to vypadalo, kdo se přidal? A to jste byli ještě mladí kluci, že jo, tenkrát? Některý tah byl takový, bych řekl, skoro normální. Druhý tah byl lehce nenormální. A třetí tah byl absolutně nenormální. Ha! Jak vypadal ten absolutně nenormální? To byly tři dny nebo týden? Normálně, že se kolem nás strhla taková parta, se udělala, rozumíte? Někteří měli peníze, takže samozřejmě jsme mohli jít někam na ty štamprličky. Jasně. A teď jsme se namazali poměrně dost všichni. A ráno, když byly 4 hodiny, tak jsme šli ke kalvodu. To byla taková restaurace na nábřeží a tam ve 4 hodiny otvírali pro ty opilce, kteří jsme byli my. Který neměli kam jít, tak už čekali, až otevřou tam. A my tam nebyli sami, tam chodili, rozumíte, takový ti neřádi. No, to bylo to. To mi řekněte, Lubinku, jednu věc. Člověk má pocit mejdany dobře, ale když se potom člověk podívá na vaší filmografii, kolik jste toho s panem Menšíkem natočili, kdy jste to stíhali? Já to ještě nemluvím o divadle. No ano, no. To jste všechno ano, zvládli. Já taky nemám, abych vám přesně řekl, to je nějaký šajn, že je možné to udělat tak nebo tak, ale pravda je ta, že Ladík natočil toho moc, já jsem toho natočil moc a nikdo neví, že jsem třeba točil 22 let pro dětskou redakci televizi v Bratislavě. Ano. A já jsem se tam seznámil se všema kolegama, kteří byli z Brna, z Martina, z těch větších měst. A tam jsem, musím říct, prožil přepichový svoje období. Ovšem pozor, nezanedbatelnou filmografii má i pan profesor Kostelka. Je to tak, vy jste se taky, nechtěl teď jsem tě říct, mihnul ve filmu, ale to by bylo urážlivé, jako zapsal do dějin kinematografie. Pane Cibulko, vy jste to vystihnul. Musí se vždycky popravdě. To znamená, moje první filmová role byla, řekněme, v největším majstrčíku Tatínka, což byl Případ pro začínajícího kata. Skvostný film. Pan Juráček, skvostný film, který nemá následování a nemá lidi, kteří ho chápou. To je jeho jenom malinké mínus, jinak je to skutečně klenot české kinematografie. Já jsem tam dostal význačnou roli, tedy tu hlavní, protože já jsem byl ten případ pro to začínajícího kata. Já byl ten začínající kat, kde, myslím, že jsem měl 3 až 4... Mě odsoudil trest smrti. No, pak jsem ti to vždycky vynahradil, ale a nejvíc mi to vynahradila produkce, která mi za to dala 1300 korun a já si mohl koupit Favorita. Poznal jsem kromě toho tam význačné české herce, jako byl pan Hrzán, jako byl pan Landovský a může jmenovat paní Zahrinovskou, jestli se nepletu, paní Jednekou. A ta paní Zahrinovská se líbila mi nejvíc, protože byla s tebou nahá v posteli. To byly další ty moje studie, jak vypadají ty české zralé, mladé ženy a tak dále. Byl jsem šokován z té situace. Točili jsme to v Anežském klášteře a tam byla šílená zima, oni byli v té posteli nazí. A co mi nedali do ruky? Opět je to nějaký symbolický věc, determinace. Dostal jsem anatomický atlas nahé ženy. To znamená, a bylo mi 11 let. Nevěděl jsem o medicíně vůbec nic. Vy jste se nemohl té medicíně vyhnout vůbec. To bylo nutné. Bylo to determinováno. Odsoudil jsem, neřekl jsem tam jednu věc, mrzelo mě to. Vystřihli mě pak z popravy v Plzni. Nevím proč, jsem byl nejdůležitější, odsoudil. Ale prosím, překousem to. Další film byly Stupně poražených, což byl sportovní tematikou o 5 bojařích a ten 5 bojař přijde k nám do Vinohradské nemocnice, má nemocnou achilovou šlachu, zánět, já mu tam narvu skutečně injekci, pan režisér si to přál a glosu jenom, že on říká nemůžu, čili je to jedna, nebo dokonce to jsou slova. Až teďka mě potkalo štěstí před 2 roky, když si mě vybrali
jako poradce na film 24 týdnů, 24 vochn, kdy se jedná o tematiku tedy postiženého dítěte. A co čert nechtěl, já jsem to dělal zadarmo, já jsem přijel svým autem, nezaplatili mi vůbec nic, přinesem si svůj vlastní plášť a jediný, co jsem dostal za 9 hodin, natáčení 3 minut, byly 2 obložené chlebíčky. Já jsem se tvářil trošku kysele a oni mi řekli, tak pane profesore, to se stejně dostane na Berlinále, my to víme, je to skvělá věc a vy budete první, který po tom koberci půjde. Což říkalo, no výborně, je to hezká, úhybná lež. Co si nemyslíte za půl roku, za 3/4 roku jim přijde mail a říká, tak skutečně jdeme na Berlinále, skutečně jdete defilovat za ten film a já jsem tomu nevěřil. Já jsem myslel, je to opravdu, je to nějaký fake. On to vůbec nebyl žádný fake. Já jsem opravdu na tom červeném koberci byl, v hlavní soutěži, troufám si říct, jako druhý po panu Vlastimilu Brodském, jeho Jakub Lhář, krásný, ano. Krásný film. Možná tam byla ještě paní Lída Bárová, ale ta tam nebyla tak úplně pro všechny ty filmové kvality, jako my s panem Vlastimilem Brodským. A bylo to neuvěřitelné, protože mě nikdo nezná v tom sále. Tam bylo 700 lidí a když jsem vešel ven, tak mi aplaudovali. Tak já byl úplně perplex. Lubínku, já tak za vás koukám na ten gramofon. Co máte za sebou, to je funkční, nebo to je jenom taková jako rekvizita, co tady máte, nebo to opravdu fachá? Cože? To funguje, ten gramofon? Gramofon. Ten jo, funguje? Gramofon. Chceš sám, nebo ti mám pomoct, dědečku? Jako, jde to, dědečku? Jestli hraje ten gramofon, ich dědečku? Ich her nicht. Ne, on ho poslouchal tak dlouho, až ohluchnu, protože poměrně... Ano, asi jsem ohluchnul. Pane doktore, on, hrejte. On byl tak blízko. Tak pozor, teď to půjde. To mi neříkejte, že to funguje, fakt, teď to půjde, pane Cibulko. Já mu věřím. Ano. A tak jestli umí vyměnit dětský srdíčko, tak pustit gramofon. Máš to, přitoč to. Teď je to dobrá rychlost. Přitoč to. To byl takovej DJovej trik. No jistě. Milí diváci, za zvuku této optimistické melodie. Optimistické. Ano, bych vám rád řekl, že pořad Můžu dál pokračuje a my se přesuneme zpátky do Sednice, protože tam už budete stepovat, Lubínku, protože tam už nás čekají další hosté, velké hvězdy, které už anoncoval Lubínek. Ano, takže pozor, nepřepínejte, nevypínejte. Podívejte se, Lubín Kostelka v 90. Hudbu vám pouští profesor kardiochirurg. Co lepšího jsme si mohli přát? Můžem dál? Sonja měla kramfličky v tom. Tolik sněhu napadlo. Pardon, jenom to se bavíte o kterém roce? 74. Ale bohužel ono. Je to taková novější historka, no. Ale. A mě to tak zdeptalo, že jsem z 68 kil jsem šel na 52. No. Což byla moje, bych řekl, juniorská váha. No, a čím to je? Je to ten moravský kořínek? No, nebo kamarádi, který člověka drží při životě? Ne, anebo... Všechno, co za něco stojí, je z Moravy, ale kdo z ní zavčas zdrhne, jo? Takže... Milí diváci, Můžu dál u Lubina Kostelky pokračuje a je tady chvíle, na kterou jsem se taky těšil, setkání s legendami. Hmm. Jo? Moje generace, hele, tady sedí maturitní otázka normálně. Vladimír Kerner se svojí manželkou, já jsem rád, že jste dorazili. Mimochodem, pokud byste nevěděli, Vladimír Kerner, kuře melancholik. Ale on pije, protože je slavnej a chce to zapít. Pramen života, já nevím co, zánik samoty Berhov a tak dále, a tak dále. Včelí med, ne, nebo jsme udali včel zvláču. Jak se to jmenuje, vy dobře víte. No, prostě žijící klasik se svojí paní. Co vy tady, Lubinko, a to mi prozraďte, vy se znáte díky filmování, díky filmům, a nebo protože jste sousedi nebo kamarádi. Představte si, najednou jsem se ocitnul před Tomajerovou nemocnicí. Tam byl Svatá Havelka. Sklazel jako Havelka. Ano. A ten jeho syn od rané, to byl Svatopluk. To ano. Říká, znáte se? Říká, ne, neznáme. Tak vás seznámíme. A od těch chvíl, opravdu jsme se, musíte říct, seznamovali furt. Já to vidím, ano, průběžně očer, dovedu očer, si představit. Můžu ještě k tomu? On měl sebou takového blondětého holšíka.
a šli na tenis, na Kačerov se zapsat. A on říkal, to bude druhý Lejver nebo Lendl, že si ho vychová na velký prachy. A to byl pan doktor tady místní. No. Zvrtnul se do kardiochirurgie. On byl velmi dobrý tenis. Lubin z něho chtěl ten mistra světa v tomhle, v tenisu. Vytečný. Tak se mu takhle zvrhnulo v dítě. Ne, vytečný. Hele, on měl trenera jako strýce Kordu, rozumíte, který byl opravdu vynikající tenista. A Kavánek, který vedl všechny ty juniory. Mm-hmm. A Marty hrál tak divoce tenis. To měl po mně, protože já jsem chtěl normálně ukázat, když dám normálně míček nahoru, ano. Tak do něho švihnu, rozumíte, že bude čára normálně na tomto hřišti. Věřte mi. A mně se něco dařilo, ale bohužel víc jsem toho pokazil. Takže když jsem dělal jako opravdu jako hrál zápas, tak jsem šlohal do míčku, až se teda prášilo, ale bohužel. Skončil jsem bídně. Lubinku, jste příliš skromný. Já využiju toho, dejte si štamprdličku, já si tady využiju našich hostů, ale ještě než se zeptám na Lubina, pane Kernere, uvědomujete vy si vůbec, jaká jste legenda? To je špatné. No to není špatné, ale když se člověk koukne na to, co jste napsal, scénáře k jakým filmům, potom no, podle toho knížky, teď vy jste... Ten sladký minulý čas je tam. Ale jak to? Vypadalo, ale vy už můžete jenom sedět a užívat si na Vavřínech. Já jsem začal ještě s němým filmem, že v roce 54. To už film mluvím. No. Prozraďte na svýho manžela, že má být na co pyšnej. No, on... Co? No, řekl jsem si metr knih, dítě chodilo, dcera, a změřila metr knih a 30 kilo scénářů. To už to máte? Tebe, už to mám, to už jsem doplnil. Prozraďte, paní Kernerová, že je příliš skromný. No to je skromný, ale já myslím, že jako není patřičně oceněný. Oh. To si myslím já. Téma Lubin Kostelka. No, Věc Makropulos. Co byste mi o něm řekla? Skříšeně. To je úžasné. My jsme ho neviděli asi 5 let. To jsme tady byli ještě s vnučkama. Jo, vy jste se takhle dlouho neviděli a až díky našemu natáčení jste... My scházíme. Ne, v divadle jsme se viděli. Ve Strašnicích divadlech jsme se viděli. No, tam ale jak jsme tady byli s vnučkama, no, tak to je 5 let. A od té doby... No a pak se nám Lubin ztratil. Teď my jsme měli obavy vůbec, co s ním někde je. Všichni se i na Lubina ptali, teď jsme scháněli nějaký telefonní čísla. Jasně. To bylo úplně zoufalý. A až potom, kde to bylo ten pan, jak nám dal to číslo, to bylo nějak o Vánocích. Mm-hmm. A tak nám říkal, ten, já vám Lubinka zavolám. No tak nám ho zavolal a já tam slyším dětský hlasy. A tak byly Vánoce, tak byl asi u Martina na návštěvě, jsme tak vysoudili, no ale pak zase zmizel. Ne, no. Nejlepší bylo, když jsme přišli se ženou jako k vám na Silvestra. Ježiš, no. Děti, a bylo 15 stupňů nad nulou. A odcházeli jsme od Kerneru a bylo 15 stupňů pod nulou. No a Sonja měla krampličky ve tomhle. Kolik sněhu napadlo? Pardon, jenom to se bavíte o kterém roce? 74. Je to taková novější historka, no. Já to nevím. My jsme prožili celou normalizaci s Lubinem, takže nás na tom sídlišti moc neměli rádi, protože jsme nechodili na schůze. Na 1. máje nevěšeli jsme vlajky, k volbám jsme nechodili a Lubáš je 158. odboj, tak v Rudým právu už vždycky butáhnul slivovici a nebalil do toho tu disidentskou literaturu hromě. Čili dá se říct, a to už je taky málo kdo, že člověk, který se narodil v roce 27, pohladil ho tatíček Masaryk, tak zvládnul a přežil celou tu normalizaci a ten socialistický režim bez ztráty kytičky? Tak jsme to tak prožili těch 20 let tam, no. No tak to chvílema jsme byli mazaně, chvílema jsme měli kliku. Dalo se? Samozřejmě. No hlavně jsem měl oba dva z Moravy, Lubin z Přerova, já jsem se narodil v Prostějově sice, ale jinak u Řičice, u Kojetina. Čili vy tady taky někde nedaleko máte chaloupku nebo byt? Jako ne, to... Chaloupku ne, je to byt po mý tetičce, no ve Voticích. A to je jak daleko, jenom pro diváky naše? Kolik pro mě je to? Taky nevím, to je 20 kilometrů. Vy jste sousedi skoro. No na to, že jste sousedi, ale viděli jste se před 5 lety, teda my tady... No jo, teď ten Lubin nebyl k mání, teď my vůbec nevěděli, Lubinku, jak kam jste je nemocnej, kam jste zmizel? Já jsem byl rok v nemocnici. No. A co jako?
Takhle mladí kluci do nemocnice nechodí přece. Řeknu to rovnou a ano? Velice krátce. Vyšel jsem ze své koupelny do svého pokoje, rozumíte, tak najednou něco mě prolítlo hlavou a já byl na zemi. Já byl na zemi a tak se samozřejmě zase chtěl musel mě zvednout jako moje vnučka, rozumíte, a zavolat záchranku a já jsem měl prasklou stehní kost. Aha. A oni řekli, i hned operace, pak řekli, nebude operace, protože CTčko nám řeklo, že je to všechno úplně jinak. Mm-hmm. Budete ležet 3 měsíce, tři týdny budete ležet úplně na zádech a žádný obracení, nic. A mě to tak zdeptalo, že jsem z 68 kil jsem šel na 52, no. Což byla moje, by řekl, juniorská váha. Ano. A celý rok jsem se snažil dostat ty hnáty zase do pohybu. A povedlo se. To, že takhle můžu vstát a takhle normálně můžu chodit, to byl můj největší sen celý rok. No, Lubinku, bravo, to jsi vstal z mrtvej, no, prosím tě. Ale vstal jsem z mrtvej. Zkříšení, no, a čím to je to ten moravský kořínek, no, anebo kamarádi, který člověka drží při životě, ne, anebo... Všechno, co za něco stojí, je z Moravy, ale kdo z ní zavčas zdrhne, jo, tak... Teď jsme udělali radost před Moraváku. To nám říkal Juráček, říkal, proč sem lezete Moraváci, přitom jeho tatínek Juráček zřejmě byl taky Moravák, ale... No, a Lubin říkal, že tady jsou ty holky, děvky, chlast a špatný víno, nebo prachy, že to. No. Ne, ty prachy byly ze mě, víš? Prachy první, no. A ten špatný chlast, ten byl tady. To je strašný. Ne, vy jste vlastně mě dneska, napadá paní Kennerová, jediná dáma ve vysílání, jako jsou tady samý chlapi, to je, no, strašná právě, společnost. No. Jak byste, Lubin, podívejte se na ně, já myslím, že kdyby si dal opravdu inzerát na seznámení, tak nějakou babu by určitě sehnal, jak no. Vy ho berete, a teď jako, já vím, že je tady manžel, samozřejmě vedle vás, ale jako Lubin Kostelka, jako chlap. Teď se na vás zadívá těma modrýma očima. No, frajer, ale... Podívejte se na mě velmi upřesně. Ne, já Lubina obdivuju. My když jsme teď skutečně ho po těch 5 letech, jsme tady byli, je to asi 14 dní, tak já jsem užasla. A jak on je soběstačný, všechno si dělá. Já myslela, že tady má nějakou hospody. No, právě. Když jsem tu byl prvně, jsem říkala, tady je naklizeno, naštípaný dřevo, všechno není možný. A když mi začal vyprávět, že měl na Vánoce 14 druhů pečiva, že dělá medvědí tlapičky a linecký lepený, tak no, to je... No, tak on je fanda na vaření a na pečení. To Lubinek byl vždycky, no. Tak ano, tak vypadá, bych řekl, jakž tak. Ne s těma očima, jo. My jsme točili kdysi na Pražském hradě ještě za Husáka, lékaře mi radí si času, tam hrál Rušinský, Rudolf a Petr Čepek Jeseny a Lubin hrál Hraběte Turna. A začalo to tak, že oba dva byli namaskovaní a stál tam Vítek Olmer, který měl hrát Martinice a Lubin říkal, Čeči, ty vypadáš jak Štětka od Prašné brány v té paruce. Jo. A teď nás pustili do té síně zemských desek na svolení teda prezidenta tehdejšího. A najednou jsem pochopil, herci, jaký to jsou běsi, že Lubin v těch očích popadnul tu stoličku, kterou ještě fotil Plicka na Pražském radě. Ta stolička explodovala renesanční a řekl přímý klapce, řekl tomu Olmerovi, teď poletíš jak holubice míru, jo. A ten chudák couvnul a ještě Maťo Debnar, který měl 1,40 m, taky couvnul. Rozbili okno v ty síni zemských desek, to byla defenestrace, se točila. A dole chodili ty Japonci a začali natáčet, co se děje na Pražském hradě. Jo. A Kochman, produkční, doslova citoval Dietla, říkal, to je nesnesitelná bolest nad levou klíční kosti. Jo. Luther to jakž tak zastavil. Přiběhla ochranka za radu a ředitelka od toho Husákovy kancelář říkala, co blbnou, teď ta, on to okýnko stojí 16 bonů, to se dělá v Holandsku, stoličku spravíme a teď tam bylo několik národních umělců, kteří byli kamarádi tehdejší toho prezidenta a říkali, Gustova zezve na halušky. Jo. A já říkám, my na halušky nejdeme s Lubinem, protože jsme pozvani ke Königsmargovi na Huculský palačinky k paní Viktorii Hradský, Königsmargovi manželci. Tak jsme slezli tím dolů Lubin ještě v tý, jako Hrabě Tour, jsme slezli k ty Viktorii Hradský a on jako starý kuchař
tak pomluvil strašně, ty palačenky to začal plivat, že to nebude jisté. Já říkám, Lubinku, ty máš doma jezevčíka Bobo, ten tam šíli, musíme mu zavolat, jo. Tak Lubin volal domů, nevím, kdo to zvedl, já říkám, to zvedl pes telefon, musíme domů. Je to tak, Lubinko, ale... Pro mě bravo. Ne, ale oni se lekli toho děsu v těch kostelkových očích. Ne, mně se líbí, že po těch letech jsme vás dali dohromady. Milí Kernerovi, dejte si ještě něco dobrýho, vy už máte dopitou slivovičku, my vám dolejím. No a my se budeme pomalu loučit. Lubinku, lupněte to do sebe, pivíčko, pitnej režim, vy už jste zase dlouho nepil. Lubinku a prášky, v půl jste si měl dva vzít. Hlty. Dva hlty. A my jdem ven, za chvilku se budeme loučit. Lidi, diváci, mám pro vás první špatnou zprávu dnešního pořadu. Budeme se loučit. Lubinku, já moc děkuju za to, že jste nás přijal tady u vás v Kamberku. Hodně zdraví. Ano. Ať vás neopouští optimismus. Ano. Ať pořád nadáváte na politiku. Užívejte si to a my zas přijedeme. Můžem? Ano. Jdete se moc hezky a ahoj. Dámy a pánové, tohle je hrdina, kterýho pohladil Masaryk. Lubin Kostelka. Lubinku, opatrně. Už jdu. Výborně. Dámy a pánové, tak já doufám, že jsme vás nesklamali dnešním vydáním pořadu Můžu dál a už připravujeme další. A já vám můžu prozradit, že to vyjedeme kousek dál než do Kamberka, protože náš další host bydlí, no ona to bude hodně velká dálka, bude muset brzo ráno vstávat a takhle, bude to stát za to, protože na návštěvu za týden vyjedeme, nechte se překvapit, víte co, podívejte se v pondělí na Můžu dál, mějte se krásně, naschanou. Jo, pardon, teď už aféry jsem zapomněl. We'll be right back.